Milan Gulaš je nejproduktivnějším hráčem soutěže, nejlepším střelcem a také nejlepším střelcem v přesilových hrách. Po utkání proti Vítkovicím už má na kontě 12 přesilovkových gólů. Nedělní hokejové odpoledne začalo gólovou akcí domácích. Přesilovková přihrávka putovala na Luboše Roba a ten dal svůj první gól v novém roce a 11. v sezóně. Vítkovice se sice většinu času bránili, ale rychlá akce, kterou vyšperkoval zadovkou na Ondřeje Romana Dominik Lakatoš, skončila vyrovnáním. Za 2 minuty se hosté dostali dokonce do vedení. Robert Bukarc vypálil od modré, puk tečoval Dominik Lakatoš a Frodl musel tahat puk z branky po druhé. Už to vypadalo, že Ridera udrží vedení do přestávky, ale pak předvedli nádhernou akci plzeňští obránci Čerešňák a Budík a skórující Matyáš Kantner. Ten po 2 utkáních s nulou opět bodoval a bylo to 2-2. Miroslav Svoboda strávil v Plzni před minulou sezonu a pár podobných soubojů s Milanem Gulašem v tréninku určitě zažil. Ve 24. minutě utkání byl úspěšnější vítkovický gólman. V zápětí zase podržel svůj tým Dominik Frodl. Hned po konci vítkovického oslabení domácí zapomněli na rozjetého Radka Veselého a ten měl velkou příležitost skórovat. V polovině zápasu už plzeňský kapitán Gulaš slavil. Svoji přesilovkovou střelu ukryl za několik hráčů a skóroval už po 28. v sezóně. V zápětí hosté vyrobili hrubku křičící červeným inkoustem a Luboš Rob mohl navýšit skóre. V další přesilové hře Gulaš hledal Kantnera, tomu střela nesedla, ale puk se odrazil přímo zpět ke Gulašovi a ten skóroval do odkryté branky. Ve 43. minutě domácí naproti všem očekáváním v této situaci udrželi útočné pásmo. Petr Čerešňák vypálil, Svoboda vyrazil puk před sebe a od jednoho ze clonících hráčů se zase puk odrazil zpět do branky. Občas ale jakoby plzeňští byli až moc spokojení s vývojem zápasu. Jakub Pour riskantně přihrával přes šíři kluziště. Puk si vyčíhl Dominik Lakatoš a snížil opět na rozdíl 2 gólů. To nebylo všechno. V 50. minutě puk rychle doputoval přes Šimona Stránského na ex-plzeňského Jana Šlajse a ten dal kontaktní gól. Z jasně se vyvíjejícího se zápasu s obrovskou střeleckou převahou domácích bylo drama. Klid domácím přinesla až přesilovková souhra v 53. minutě a gól Vojtěcha Němce. Statečně bojující vítkovičtí doplatili na vyloučení. Škoda Plzeň zvítězila 6-4. Dominik Lakatoš v dnešním zápase 3bodový, 2 góly a 1gólová přihrávka a statistika plzeňských přesilovek ještě jednou. Dnes využité 4 početní výhody, celkem v sezóně už 36 přesilovkových gólů. Milan Gulaš dnes 2x skórující, celkem v sezóně 29 gólů ve 32 zápasech a z toho 12 přesilovkových. Prostě početní výhody, to je výkladní skříň plzeňského týmu. Pro nás jako manšaft, který šel s jasným plánem do toho zápasu, tak určitě z toho nemůžeme být úplně nadšený. Za stavu 4-2 víceméně jsme ten zápas začali kontrolovat a začali jsme hrát to, co jsme si řekli před tím zápasem a pak jsme zbytečně Vítkovice našima chybama dostali do zápasu a ještě jsme si to zkomplikovali. Naštěstí jsme využili tu přesilovku, která asi byla zlomová a pak už Vítkovice by to měli těžké.